Chála. Hurá! Tak, zkusíme to vzít? Jo. Tak, vezmeme destičku ven. Tak, teď to ohnem. Hop, hop, a je to. Ham, ham, ham. Teď se to nebudete posunovat. Tak, 把这个放到这里面来， ještě tady do té krabičky. Tak, celý. Tak to chytni. 抓两边，对。 Tak, pozor na prstíčky. Tak. Hop, a je to. 这是干什么的这个箱子呢？ Pojď slez dolů a dones mi to tady k tam. Opatrně, ať to nespadne. Opatrně krok dolů. Hop. Tak a dáme to tady do ledničky. Hop. Já chci mléko. Tak, hop. Mléko. Mléko.